Banky nedobrovolně část dluhu odepsaly, protože to jsou samozřejmě jejich ztráty. Na druhou stranu je potřeba vzít v úvahu něco, co se nazývá morální hazard. Tak jako jestli banky půjčovaly, půjčovaly s vysokou mírou rizika, hodně riskovaly, proč by jim dneska měl někdo nějaké, nějaké dluhy dluhy odpouštět? Já si myslím, že ten, kdo se choval racionálně, tak nemá být trestán. A jestliže banky něco odepisovaly a budou jim to platit daňoví daňový poplatníci, no tak proč? Jestli banky špatně riskovaly, tak ať si to zaplatí banky.